Petr Enc a Brníř Bobr uspořádali za podpory města Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy akci s názvem Tajemství zaniklých řemesel. A prostory brandýského zámku v sobotu 2. března opět ožily. Byl to první zahajovací ročník festivalu Living History. Většinou tito lidé už nespadají mezi šermíše, věnují se spíš historickým řemeslům, a to v naprostém dobovosti. Když je to Brníž, tak opravdu vyrábí zbroj podle starých technologií. Trvá mu to mnohdy až 2 roky a vlastně ta zbroj se stává neprodejnou. Celkem 44 účastníků akce předvádělo na 22 dobových řemesel. Můžete zbohatnout. Podívejte se na mě, žádnej chudák. Řekněte mi, máte pozemky? Byli zde například brníři, písaři, řezbáři, rukavičkáři, punčochářky, sedláři nebo brašnáři. A u některých z nich jsem neměl ani já tušení, co vůbec znamenají třeba lunetář, celtník, čepelník. I když se 30 let věnuju šermu, tak to jsem vlastně netušil, kdo tu určitou věc vyráběl. Kromě zámeckého nádvoří a zámeckých sklepení ožila i černá kuchyně. Bylo 5 kuchařů a kuchařinek. Vařily se jídla podle dobových receptur, ale ne gotických, ale renesančních. Těch gotických se mnoho nezachovalo. A já myslím, že každý byl rád, že žijeme v dnešní době a nemusí jíst tu stravu, která tady byla před 500 letími. A tak jídlo určené pro chudinu téměř nikdo neochutnal. To se opravdu už dneska nedá jíst. No a lidi se dokonce i špatně tvářili na jídlo šlechty. Měli jsme tady bažanta, měli jsme tady perličky, dělali se paštiky ze 17. století. Na příští rok už Petr Enc připravuje program s archeology, kteří například štípají pazourky tak, jako v paleolitu. Řemesla by pak měl rozšířit i hrnčíř. Já jsem se tohodle řemesla docela bál, protože jsme byli v historických prostorách vlastně bývalého gotického hradu, takže jsem se bál, aby nedošlo k nějak k poškození těch prostor, protože hrnčířský kruh přeci jenom jsem tam nechtěl dávat. Bylo mi vysvětleno, že nehrozí žádné nebezpečí, takže příští rok, jestli se ta akce bude konat, tak už by byl i hrnčíř.